Ahoj. Čau. Huawei zase dokazuje, že posouvat hranice nemožného prostě jde, protože teďkom vydali novinku Huawei Watch Fit 2, které přesně toto, no, udělali. A já si teda dovolím říct, že i když hodinky stojí 4000, tak jsou to nejlepší hodinky do 5000. A proč? Proto, na co se teďkom podíváme. Huawei Watch Fit 2 vytírá zraky papírově a když se podíváme na ty nejdůležitější parametry těchto hodinek takhle bodově za sebou, tak můžeme asi rovnou začít a to je, že jsou teďkom tři verze, máme verzi Elegant, verzi Classic a verzi Active, každá je tak trošku specifická tím, že no prostě vypadá jinak a je určená pro nějakou určitou cílovou skupinu. Máme tam teďkom 1,74 velký displej, který používá technologii AMOLED a má také novou funkci, nebo spíše má tak podporuje teďkom také Always On. Máme také docela i slušnou výdrž baterky, protože při nenáročném používání se dostaneme na nějakých 10 dní, při náročném používání na týden. A potom máme takovou věc, kterou asi potěší spoustu lidí, protože toto z hodinky fakt jako za pár šupů a mají možnost telefonování. Což je prostě úplně z jiné planety. Další věc, co vás rozhodně potěší, je vestavěné úložiště pro muziku, takže si tam můžete nahrát jakoukoliv hudbu. Máme tam nespočet cvičení, jak už jsme u čínských značek zvyklí, je tam asi prostě přes 100 sportů a samozřejmě jsou tam podrobné běžecké metriky, což je absolutní paráda. Další vytření zraku je to, že tam je navigace po křivce, na což prostě vůbec nejsme zvyklí do hodinek Core, do hodinek za 3900. A dokonce tam je i běžecká rozcvička, která vás vede. Za mě fakt jako palec nahoru, ale dost keců, už na to jdem pořádně. Jak už jsem předesílal na začátku tohoto videa, tak máme tři různé varianty modelu Watch Fit 2. Jako první tady máme verzi Classic, která je usazená na klasickém koženém řemínku. Potom máme verzi Elegant, kterou tady bohužel nemáme, ale ta je na kovovém tahu. A potom máme verzi Active, pro kterou se rozhodně nejvíce hodí silikonový řemínek. Takový další rozdíl je to, že verze Elegant a Classic má NFC čip a pouzdro z hliníku, oproti tomu Active toto nemá a má plastové pouzdro. Přesně tak. Co se týče měr a váh, tak hodinky zůstaly schodně vysoké oproti Watch Fitu 1, první generaci. Mají 46 mm na výšku, ale porostly trošku do šířky, tam mají 33,5 mm a na výšku mají 10,8, což znamená, že se to pohodlně vleze kdekoliv ke košili a takovéhle. Co se týče té výšky, tak mě to upřímně nevadilo. Dával jsem to na ruku i kolegyním. Holky měly ty hodinky docela v pohodě, takže si myslím, že to můžou nosit jak dámy, tak pánové. A pokud byste chtěli vědět váhu, tak 26 gramů je to ve velikosti, teda ve verzi Active a 30 gramů je to ve verzi Classic a Elegant. Co se týče té váhy, tak váha je udávaná vlastně bez řemínku, což znamená, že si to můžete vykombit potom, jak chcete a tu váhu si nějakým způsobem regulovat. Já vím, že to je pár gramů, ale normálně mi přijde, že to jako jde poznat ta váha, když jsem to chytal takhle do ruky. Jo, tak to určitě, protože když to máš jako 30 gramů pouzdro, 26 gramů pouzdro, ale ten řemínek tady bude těžší jak prase. A co se týče vzhledu, tak ten zůstal velice podobný, čili hodně minimalistické pouzdro, jediný rušivý prvek je teda tlačítko na boční straně, ale jinak je to rušivý. Fakt takové rušivý, ano. Hodně po čtvrté se mi líbí, jak jsou usazené nožky, protože ty nožky u verze Elegant a Classic jsou fakt takové jako mega fancy. Jdou prostě do toho a vypadá to takové jako, až bych řekl, jako old schoolově prostě, že to jde takhle dolů. Jo. Tak proto to je verze Classic, že ano. Jako fakt se mi to líbí, kdežto prostě na tady téhle verzi byli jsme ochuzeni, ale samozřejmě Active verze chtěla ušetřit co nejvíce gramů a co nejvíc to zrychlit ty hodinky. Ale zase mi se líbí, že tady u toho, když máme tenhle systém řemínku, tak ten řemínek tak krásně přichází do toho pouzdra, takže mi přijde, že je to takový jako čistější ten přechod oproti tomu u tohoto, je to takové jako, že fakt přivařené nožky prostě, na kterých sedí ten řemínek, takže každý to hodnotí trošičku jinak, tobě se to líbí, mně se zase líbí tady ten jako uhlazenější vzhled, abych řekl pravdu, jaký je potom další rozdíl, tak verze Active má plastovou sponu, oproti tomu verze Elegant a Classic potom používá, asi to bude pravděpodobně, si myslíme teda hliníková ta spona, což nevím, jestli je plus, protože hliník taky není úplně parádička, ale rozhodně je vždycky lepší kov než plast, na tom se asi shodneme.
Display těchto hodinek, potažmo, můžeme trošičku spekulovat o tom, jestli to jsou hodinky nebo náramek, ale jmenuje se to Watch Fit, tak asi Watch. Je teda, je tam display o velikosti 1,74 palce, používá technologii AMOLED a můžeme tady novým říct, že Huawei displeje umí. Rozlišení tam máme 336x480 pixelů a co se týče jemnosti displeje, tak tam máme krásných 336 ppi. No, co to znamená, že máme tam dokonce více ppi než v nějakých jako vyšších řad hodinek. Konkrétně myslím, Apple Watch používá 326 a myslím si, že úplně stejné ppi má i Epix 2 od Garminu, takže tady Watch Fit pěkně natrhává prdel všem ostatním značkám. Ne, jako co můžu říct o tom displeji, tak je fakt to, že se jim hodně povedl, protože teď jsem je vzal na nepříznivé podmínky do přímého slunka a ještě na docela vysoké hory. Všude bylo vidět úplně nádherně na ten displej, nikde se nestalo, že by se lesklo cokoliv, takže za mě fakt jako velký palec nahoru a myslím si, že uvidíte úplně všude. Co se týče rozlišení, tak je to paráda, vidíte to krásně, jak při sportovní aktivitě, tak si tam můžete nastavit jakýkoliv krásný vzhled, můžete si tam potom dohrát tunu vzhledu, co tam máte. A za mě jo, pokud bychom to brali jako bychom, to brali jako náramek, tak si myslím, že je to největší náramek na světě s displejma. Co se týče senzorů, je to opravdu něco zase překvapujícího. Máme tam veškeré senzory, které prostě najdeme ve vyšších modelových řadách u jakýchkoliv značek a já prostě nechápu, jak vždycky Huawei do toho Watch Fitu nacpe prostě úplně všechno. Co tam jmenovitě máme? Jmenovitě tam máme gyroskop, akcelerometr, GPS, ano, slyšíte dobře, je tam GPS, kompas a výškoměr tam je a pulzní oximetr a snímač tepové frekvence. Myslím, že jsem se dostal na 7 a že tam a ještě je všecko. A ještě tam je NFCčko, které je teda ve verzi jenom klasik a elegant. Ale a bohužel v republice zatím máte, nebo v naší České republice máte zatím smůlu, ale spekuluje se o tom, že vlaštovečky už lítají, že na konci roku by měla být jedna nebo dvě podporované banky v České republice, tak si necháme překvapit, jestli to konečně Huawei splní, nebo jestli to je jako vždycky vzdušný zámek. Ale co se týče přesnosti, tak samozřejmě jsme to měřili, tu přesnost té GPSky a byli jsme absolutně unešení z toho, natrhli prdel Fénixu, že prostě, ano jo, jako prostě byla velice podobná ta GPSka jako na Fénixu, byly tam úplně minimální změny, jo, to je fakt, no, byly tam úplně minimální změny, co se týče zakrytého prostředí, když jsem šel prostě lesem, ale jinak na volném prostranství a dokonce v zástavbě, tam fakt natrhli prdel Fénixu, protože tam byly lepší. Takže za mě absolutní paráda. Když se takom díváte na display, nebo jak se to říká, na obrazovku, tak vidíte přímo, jak ta trasa vypadala. Prostě když se podíváte na tu trasu, tak to je fakt jako, že taková zubatá trasa a Watch Fit každý ten zoubek úplně dokonale trefil. Proti tomu Fenix 7X, ten tam jako tak trošičku jako lítá bokem. Říkám, že je to úplně špatné, protože ta GPS technologie samozřejmě není nikdy úplně dokonalá, ale musíme teda uznat, že Watch Fit si teda daří jako velice dobře. Navíc to jsou jako čistá data z hodinek, není to nějak upravované přímo třeba v aplikaci Huawei nebo tak, že by to nějak dopočítávali, toto fakt jako by jsou ryzí data, co naměřili hodinky. Takže když se na to podíváte, je to opravdu velice dobré. Co tepak, jak měřil? Ty s ním máš nejvíce zkušenosti, protože si ty hodinky testoval a běhal si s nimi? Když jsem je měl na té fatře teďkom na tom 4-hodinovém tréninku, tak tepak se lišil oproti hrudnímu pásu o 2 pásy v průměru, teda o 2 čísla. o 2 čísla v průměru. Takže musím prásknout, že byly nižší ty tepy, protože vlastně Huawei Watch Fit naměřil v průměru 153 a hruďák od Polaru spojený s Garminem naměřil 155. Ale když se na to podíváte, tak tohle to jsou jakoby data, které jsou získávána v době, kdy je absolutní horko, takže ruka se potí, je to měřené při těžké aktivitě v horách, takže při vysokých tepech ještě k tomu. A celou dobu jsem měl tyčky, takže vlastně ještě jsem šel s holem a takhle nárazy a takovéhle věci, vůbec tam nemělo co dělat s takovýmhle během, takže jako docela fajn. Takže musíme uznat, že GPSka i tepák naprosto výborná úroveň. Někdo by se mohl říct, jo, to všechno, to umí tolik věcí, prostě to naprosto perfektní hodinky, ale bez tak vydrží úplný hovno. Není to pravda. Vydrží týden při náročném používání a 10 dní při nenáročném používání. Kdybyste chtěli přímo jmenovitě, co to znamená náročné či nenáročné používání, asi to můžeme tak nějak lehce specifikovat. Když se podíváme na baterii, pro 10denní výdrž, já začnu 10denní, jo? Mm-hmm. 30 minut volání Bluetooth týdně, 30 minut poslouchání hudby, zapnuté sledování spánku, tepovka, nepřetržitě, 30 minut cvičení týdně, zapnuté notifikace.
Obrazovka se může probudit až 200krát za den. Takže si myslím, že pokud si to někdo spočítáte, tak si myslím, že to je docela slušná výdrž, ale 30 minut cvičení týdně je takové, že jo, myslím si, že dobře, my bychom neměli šanci s tím se tady na tomto uživit, ale řekněme, že někdo, kdo jako fakt sportuje takhle jako sporadičtěji, tak si myslím, že je to pro něho dostačující. Co se týče pro 7 dní vydrž baterky, tak už to nebudu číst celé, protože se mění jenom to, že můžete cvičit 60 minut týdně a můžete probudit obrazovku až 500krát za den, jinak jsou ty hodnoty úplně stejné. Jo? Takže tohle je jediný rozdíl a vím, že jste se mě na streamu ptali na GPSku, nebylo to úplně přesně jak změřit, protože jsem neměl tak dlouhou aktivitu, ale byl jsem 4 hodiny v horách, začínal jsem na 46%, končil jsem na 16%. Měl jsem to spojeno s telefonem, měl jsem zapnuté strašně hodně těch zvukových výzev, takže si myslím, že s tím vším, co jsem já měl, tak ta holá výdrž by byla okolo 10 až 12 hodin úplně na nulu, jo. A co se týče, pokud to odpojíte od telefonu, snížíte zvukové výzvy, nebudete tam mít žádné puštěné takovéhle věci, tak se můžete dostat i výš, ale i těch 10 až 12 hodin na takového prcka, městského prcka, je absolutní bomba. Jako řekněme hlavně, že ty hodinky nejsou pro nikoho, kdo běhá dlouhé ultratrailové běhy, a nebo pro někoho, kdo běhá 24 hodinovku. Pokud běháte 24 hodinovku, sáhnete po Janovi Foranu 255, mimochodem dole v popisku, výborné hodinky, ale pokud jen tak sporadicky běháte, tak nebo sporadicky, myslím si, že ani ne, že sporadicky, ale třeba jste takový ten člověk, který si zabíhá na půl hodinky po práci, Watchfit, naprosto dostačující. To si vytvořil takový krásný oslí můstek na sportovní aktivity, protože i když běháte jenom tak jako chviličku za den, tak vám to řekne vaši VO2 max, řekne vám to váš stav tréninku, jestli jdete aerobní a anaerobní fázi, dokonce při běhu vás to upozorňuje, jestli jenom regenerujete nebo jestli už se posouváte dál. Mě to normálně napsalo prostě po nějakých, já nevím, 30-50 minutách, že teď jsem v té fázi, kdy konečně začínám trénovat a kdy mi to jde, tak mě to pozbudilo. Takže ty hodinky jsou neskutečné i nabité běžeckými funkcemi a takovýmahle věcma. Já to fakt říkám furt. Ale jako kromě toho, že tam jsou samozřejmě běžecké funkce, tak tam máme veškeré další sporty, které měří nic, ale máme tam prostě 90 sportů nebo 100, takže za mě totální paráda. A co se týče dalších věcí, tak je tam navigace po křivce. Absolutně se vám může hodit kdekoliv, kdykoliv. Můžete si tam nahrát GPX, můžete pokračovat s hodinkama a jsou tam animovaná cvičení. Ty mě docela baví, protože vám to ukáže, jak máte cvičit. Třeba před během, pokud se rádi rozcvičujete a nevíte, jak na to, tak vám to dokonce ukáže rozcvičku a je tam prostě vyobrazena celá běžecká abeceda. Já bych jenom dodal, že co se týče těch sportovních aktivit nebo obecného sportování, musím uznat, že Huawei, ačkoliv to není přímo sportovní značka, tak to dělá docela zdařil. Jak říkal Matěj, má některé pokročilé metriky, jako je třeba stav tréninku, doba regenerace a podobně. Řekněme, že v hodinkách třeba, jako jsou Huawei Watch GT3 nebo GT2, bych to čekal, protože to jsou ty nejvyšší řady od Huawei, ale to, že to dávají i do hodinek, které stojí fakt 4000 korun a řekněme, že i někdo, kdo už chce být trošku pokročilejší, co se týče sportovních aktivit, tak že to má v tom, tak je to jako naprostá paráda. Obzvlášť tou senzorovou výbavou, která tam je, a hlavně s přesností těch senzorů. Jenom mě takom zajímá, teď si nejsem úplně jistý, snímání tepovky přes den je nepřetržitě každou vteřinu. Mm-hmm. Tím tuplem říkám, to jsou fakt jako výborné hodinky. Pokud to se nám třeba s Amazfitem, který sice dělá výborné hodinky, ale prostě měření tepovky je co minutu, to stejné Xiaomi a trenáno, který máme Huawei za 4000 korun, který je výborný na sport, výborný se týče chytrých funkcí, to už vypadá nějaké zhrnutí, že? Ale ještě k tomu snímá tepovku každou vteřinu, což jakoby pro někoho, kdo třeba chce být zaměřený na to zdraví, na ten sport, tak se naprosto hodí, jako za mě paráda. A co se týče VO2 max prvního měření, protože s Huawei jsem absolvoval jenom ten jeden trénink, víc jsem toho bohužel nestih, tak musím říct, že na první dobrou mi to vyhodilo fakt slušnou hodnotu, která si myslím, že tak po dvou, po třech bězích bude fakt vypovídat. Takže za mě jako luxus. Když jsme zmiňovali měření tepovky po celý den každou vteřinu, tak asi můžeme zmínit i další věci. Samozřejmě to měří takové ty standardní věci, jako jsou spálené kalorie, jako je počet kroků, jako máme třeba monitoring spánku, protože mám to vlastně hodnotí všechny nebo veškeré spánkové fáze od REM, lehký a hluboký, co se rozhodně hodí, obzvlášť v dnešní době tady z těch lifehackových zařízení. No, co se týče toho dne, tak pulzní oximetr měří, pokud se nelpěl, tak manuálně pouze. No, ale ono to je obecně jako dostačující pulzní
maximetrem se měří, když už se tím někdo měří, tak většinou jednou denně, ne-li dvakrát denně. Je to tak, můžete si tam ještě teda pustit stres, což znamená, že my už to máme. Jo, můžete si tam pustit jako měření stresu a to znamená, že prvně musíte projít takovým testem, jestli se chcete zabít, nechcete zabít, jestli chcete zabít někoho, kdo sedí vedle vás, nechcete zabít někoho, kdo sedí vedle vás a potom se vám vlastně zapne ta stresová funkce a měří vám to stres a říká vám, jestli je to dobře nebo špatně. Pokud se na někoho zabijete, tak se rozhodně chcete uklidnit potom nějakým dýchacím cvičením, v čem vám Huawei naprosto vyjde vstříc, jelikož nabízí několik variací dýchacího cvičení, které vás tím krásně provedou, je to buď to na uvolnění stresu, nebo třeba na snížení tepovky, pokud máte delší dobu třeba vysokou tepovku a chcete se prostě sklidnit, ono obecně, ale by ta výška stresu s výškou tepovky docela koreluje, takže jsem vlastně řekl tu stejnou věc, ale jenom ve dvou různých variacích. Jo, takže pohoda, takže jedem dál. Podíváme se rovnou na chytré funkce, které jsou opět a zas ohromující. Co je asi úplně ta největší paráda, tak tam máme možnost telefonování přes Bluetooth, což znamená, že pokud máte telefon v dosahu hodinek nebo v dosahu Bluetooth, tak můžete pohodlně vyřídit hovor ze zápěstí. Co tam máme jako další, tak je to rozhodně hudební přehrávač, který není úplně specifikovaný, kolik skladeb se tam vleze. Myslím si, že to bude docela odvíjet od toho, kolik tam budete mít nainstalovaných aplikací. Mimochodem, i aplikace se tam mají nainstalovat. Výborně. Z App Gallery už jsem to rovnou takhle zhrnul, ale myslím si, že u hodinek za 4000 bychom asi jako neřešili, jestli tam vleze 2000 skladeb nebo 300 skladeb, i kdyby se tam vlezlo 200 skladeb, tak je to furt a zas ohromující, že to tam vůbec má. Novinkou pro Watchfity je to, že se tam dostala funkce z vyšších hodinek, což znamená, že můžete odpovědět na zprávu, můžete odpovědět na příchozí hovor, můžete dokonce odpovědět na Messenger. Můžete si tyto přednastavené odpovědi samozřejmě změnit, můžete to udělat v aplikaci Huawei Health a je to docela fajn, protože když vám někdo volá, tak prostě jenom ťuknete, nemůžu mluvit, pošlete mu zprávu, jo, nebo prostě zvednete hovor, řeknete fakt teďkom ne a tipnete to. Tak si řekl to fa. Tak jsem se řekl, fuck you. Fuck yourself. Takže za mě ty chytré funkce jsou parádní. Z dalších chytrých funkcí taková ta klasika je, kde je můj telefon, stopky, budík, odpočítávací stopky. Taková raritka je v tomhle s tom kompas asi, protože kompas bychom čekali u outdoorových hodinek, ale navigaci po křivce bychom taky čekali u outdoorových hodinek a je tam. Takže je tam kompas a to je vše. Co se týče Watchfit 2, já už jsem předtím, když se mě Maťo ptal na názor na tyto hodinky, tak jsem říkal, že pokud se tyto hodinky nebudou vyhazovat po lopatách přes pult, tak už prostě nevím, jaké se mají vyhazovat přes pult po lopatách. Protože tyto hodinky stojí 4000. Tím asi začneme, to je to nejdůležitější. Ale pokračujeme dál. Možnost telefonování. Potažmo NFC čip. Hudební přehrávač. Navigace po křivce. Pěkný design. Potom máme co? Pěkný display. Přesné snímání GPSky, tepáku, neuskutečná senzorová výbava celkově. Prostě já nebudu nic říkat, ono to mluví samo za sebe. Můžeš pokračovat. Jo, jako já jedině dodám to, že hodně lidí třeba štvalo to, že první generace byla trošičku pomalejší, než měla být. Tady to všechno zrychlili, což znamená, že i prostě veškeré funkce chodí strašně rychle. Celé menu je prostě, to flow je neskutečné a vůbec nikde není problém. Já jsem vlastně v těch hodinkách nenašel totální slabinu, které bych jim mohl vyčíst úplně do mrtě. Jo? No vlastně, takže abyste znali ty slabiny, tak vlastně jako jsou dvě, které jsme našli. A to je, že pokud projíždíte menu a dostanete se na jednu koncovou část toho menu, už vpravo nebo vlevo, tak nemůžete se pohodlně dostat zpátky. Buď to se musíte jako nepohodlně přesunout přes několik obrazovek zpátky, nebo kliknout tlačítko, které vás vrátí zpátky. To druhé je takové, že já jsem moc rozmlsány teď z Garminovských gest, ale když jste vlastně na základní obrazovce, tak ano, položíte dlaň na display a on se vypne, ale já jsem teď rozmlsány, že když jste kdekoliv v menu a položíte dlaň na display, tak prostě Garmin se vrátí na základní obrazovku, tady jakýkoliv Číňan to neudělá, což je trošku škoda, mohli by na tom přidat a jediné úplně mini 4 minus, já vím, jediné úplně mini minus je to, že musíte trošku složitěji spárovat telefon, což znamená, že pro androidiáky to funguje tak, kteří nemají Huawei, mimochodem, ještě abych to zapletl trošku víc, tak si musíte stáhnout vlastně klasicky z Google App Gallery, z App Gallery si teprve musíte stáhnout Huawei Health a až potom si musíte nainstalovat ty hodinky, protože pokud si stáhnete
dostanete přímo z obchod Play Huawei Health, tak vám to napíše, že knihovna není aktualizovaná a ty hodinky vám to ani nevyplivne, že by to šlo vlastně spárovat. A na jablíčkách to taky funguje dobře, takže není vůbec žádný problém. Co se týče alternativ, vlastně se skoro vůbec nevybízí, ale můžeme asi zmínit Venu SQ, který má takový jako klasický Garminovský balíček v tom, že má jakousi kvalitu od Garminu a to druhé, že zaměřený na sporty, pokud teda jste spíše sportovec, ale uvítáte i ty chytré funkce, vybízí se Venu SQ, které má také bezkontaktní placení a máte také verzi s hudením přehrávačem a můžete si vybrat, jestli ji chcete nebo nechcete. Mm. Asi z řad Huawei se potom vybízí o něco drahší, ale v akci podobně zdrahý Huawei Watch nebo Huawei Watch GT 2, jestli to říkám správně, říkám to správně, který potom má také možnost telefonování. Celkově to jsou ty hodinky ještě o chlup asi vybavenější, ale zase bych neřekl o tolik, protože jsou o něco starší, takže Watchfit samozřejmě má trošku výhodu v tom, že jsou to prostě mladší hodinky. No. Pokud byste chtěli jiného Číňana, tak se ještě nabízí třeba Amazfit GTR 3 Pro a pokud byste chtěli trošku více investovat, tak vám nemůžu doporučit nic jiného než Apple Watch 7 a nebo Samsung Watch 4. Ono se blbě prostě hledá alternativu k nejlevnějšímu a k tak nabušenému modelu, protože ty hodinky umí vlastně teoreticky všechno, co ten Apple Watch a nebo Samsung, tím, co prostě by měli umět, ale mají třeba prostě nějaké omezení. Jo? Nemají tolik aplikací, nemůžete tam naťukat zprávu a prostě takové. Prostě uzavřený systém celkově. Přesně tak. Jak na komunikaci, tak na doinstalování aplikací. Ale prostě jinak ty hodinky jsou top a totálně nám vytřeli zrak a tím to chci ukončit. Doufám, že se vám toto video líbilo, pokud ano, budeme rádi, když nás nějak podpoříte, už je to lajkem, komentářem, odběrem, sdílením, popřípadě zvoničkem, který vás upozorní na jakékoliv nové video. Samozřejmě veškerý obsah, který se týká Watchfit 2 a jeho bratříčku a sestříček najdete dole v popisku. Naši tady je to skutečně všechno, mějte se hezky a čau čau. Mějte se hezky, sportujte a nezapomeňte ten správný čas. Pořídit si Watchfit 2 je teď.